No jediná, ta původna se nepotkala se s Nikou. Tady. Pup, pup. No, já na to vyčůra. A tady už víte. Puding, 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 puding. Čokoláda, tablíci, čokoláda, vazíci, čokoláda, vazíci. A tady jsme bebci. Na co pak? To nepotřebuje. No to není ty čokoláda. To nestačí. Teďka běž vařit, protože ti to tamhle, tu čokoládu si děláš potom, nejdřív si musíš udělat puding. Tady si dej do toho puding jeden a do tady toho druhý. To je puding? Ne, ty si tam ten puding dej. Do čeho? No do každého jeden. Žlutej a tady? Jeden. Jo. Do mlíka? Jo. Proč? No, tu mám do mlíka puding. Rozbalení jednou. Mám to pak rozmíchat? Jo, tady máš mlečku. A pak ještě jeden. Ne, teďka si uděláš ten. Tady dáš 2 litry cukru. Musíš to rozmíchat. To polož teďka už tady. Já natáčím jenom. Natáčím video. To byla trvá. Tady to máme. Jen se podívejte. Aha. To je pěkný, jo. A pálí to. Pudík. To je vanilkový, jo? Čokoládový bude potom. Ještě? Ještě to budu muset vstoupit, je to. To byla mega. To mega OP. Tohle toto je stěrka. Jo. Jsem. Tady je to málo. A pak ještě tento. No a teď si běž tam dát už do toho zase. Kam? Do toho druhého. No, tak a tam zase to lidi. A je to. Tady na to, že tam dáváme 2 lžičky cukru. Teď to můžu zmatem. Hele, pojď, teď tam dáváš 2 lžičky cukru. Tady to už máme. A pak ještě, nebojte se, bude to pokračovat, no. Ještě dělám tu zbývat tady to, tady to. A teďka tady zapli jsme tu i tento stroj, tady se to dívá. A už to bublá. To je zelatinový. To je zelatinový. Je to
Ty zlatinové. Tady to není. Jako fakt je, ale tady... Pojď si to takhle nalej. To vám pešlu. Stačí? Jo, aby tam bylo stačí. To bylo dost. Tohle ještě nedomyslíš. Tak ten zbytek už dáme sem. Dneska pěkné. Jako vyšlo Tady to. máš tohle. To si nechci chladnout, potom můžeš olízet. Tady to ještě opravdu malinko čokoládu. To je mega vila. Zase jsem to na to. A teďka přichází. To ještě teďka brnou, potom druhou. Dáme si to vychutnanou. Ještě si malinko vychutnáme. Dobrý, stačilo. A tam. A zatím si počkáme. Na telku. Já tam jdu vidět. Čau, pan kříž je tady zabije vás. Co? Jdete tam. What? Já bedu. Já dorsedla. Áčko. Hele, vypni televizi, nikdo se na to nedívá. Jak to, že to máš zapnutý? Dobrý, tak a stačilo. Tady pozor, to bude žavý, ale hadrou to ne. To je reklama. Go. Prosím tě. Teďka to vypni a laskavě uklízí. No tak pokračujeme, obrazovka se neklidí.